den, jmenuji se Jan Václavek. Nacházíme se před hotelem Nová Radnice, který jsme si společně s kolegyní Kamilou Henčlovou nachystali do nabídky. Hotel disponuje 18 pokoji, restaurací a salonkem. Budova má 3 patra a je celá podsklepená. Hosté mohou parkovat na parkovišti přímo za objektem. Město Vsetín se nachází na východní Moravě na hranicích se Slovenskem. Budova byla postavena v roce 1898 v novorenesančním slohu podle návrhu stavitele Michala Urbánka. Hlavní vchod vás přivede přímo do prvního podlaží, kde se nachází 4 apartmány, 3 jednolůžkové a 1 dvoulůžkový pokoj. Zde ve druhém podlaží máme restauraci velmi vyhledávanou pro firemní akce, svatby či rodinné oslavy. Dále pak zde máme salonek pro 20 osob, recepci a vybavenou kuchyni. Pokoje v podkroví jsou stejně jako celá budova po kompletní rekonstrukci. Jsou úrovní, uspokojí i náročné klienty. O tom vypovídá vysoké hodnocení a pěkné recenze na největším cestovatelském portálu na světě. Kapacitu hotelu je možné rozšířit v prostorách suterénu nebo na přilehlém pozemku za budovou. Tento honosný objekt je zajisté lukrativní příležitostí pro všechny, kteří si chtějí vybudovat vlastní podnik, novou firmu anebo splnit podnikatelský sen. A to vše bez potřeby dalších investic. Zároveň nabízí možnost rozšíření nabídky ve formě wellness, vinárny, případně podnikatelských prostor. Nic nebrání ani tomu využít objekt k jinému podnikání. Doporučujeme, abyste se na to vše přišli podívat na vlastní oči. Jmenuji se Kamila Henčlová. Já Jan Václavek a společně se na vás budeme těšit na prohlídce.